Dobrý den, páni a dámy, takže vás vítáme u další Food Challenge, tentokrát Pizza Challenge. Takže dneska já jako R a F I, velký R, malý A, velký F, malý I, a tady můj dobrý kamarád. Čavas. Mára. Vás, Mára. Tak budeme tady prostě hrát takovou hru. Může se stát, že pizza bude velice, velice odporná a proto tady máme aktualizovanou verzi. Aktualizovanou verzi našeho známého Žána. Jak vidíte, Žán už se upgradeoval do verze Nuda ve Varech 1.0. Ještě nezapomeňte jméno. Ano. Aby ho každý znal. Přesně. Takže se pohodlně usaďte a my jdeme na to. Jméno pyšné princezny. Ty vole, já bych neviděl. A víš co, já to taky nevím. Ber si teda nějakou špatnou. To si vyhnout. A nebude si jejte jedno. Patnáct. To si to tady je. Ne, prosím, já ti to padám, velice rád. Vypichni. Ale jo, to je v pohodě. Vole, to je v pohodě. No, trafilo, já, si, já si to tam pěkně rozsázím. Víš, jak jsem na tebe hodnej, vole. Ty to máš jako, když chupeš tortu. Ale já si psi nejsou tak hrozný. Nejsou. Kolik měsíců má Venuše? To pochytání, já to vím. Žádný. Správně. Ha, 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 ha. Když tam bude ananas, tak se zabiju. Sedm? Já ti to podal. Podej mi to. A následně to hodíme. Šička, určitě. Podle obalu. Cože? Nebo sejda. Sejda nebo... Taky tak, že je to v pohodě. Počkej, tady nějaká ovalka. Jino, tam to nebo... Á, sír! Dobrý! Merry Christmas! Hezký začátek. Jo, tak je to dobrý. Ale jeden mi tu přebejvá. Tak si usměš. Tak pojď, chceš na raději. Dobrý. Co znamená slovensky diesata? Slovensky. Diesata. Diesata. Co znamená slovensky? To je bylo, jo. Můžeš se podívat, aby to bylo. Diesata. Diesata. To náhodou vím. Tak mám to poznat, když mám půlku rodiny, co máš to toho, ne? Do Slovenska. No hej, tak se ukážu ty naše slovenské. A větě čo? Jsou v piči. Ne, fakt nevíš? Ne. To je deset, ne? Nebo desátná, jako. Volí, jdeme a slunu. Já ti to podám, bočke, dobrý. Tady. Pardon. Tady. Tam podej, tam podej. No, každopádně je to ve skle. Tak to je těžce na pohled. No, ale tohle jde, to je dobrá kombinace, ty vole. Takže děžící, nebo to tam budeš házet rovnou. To musí být si, než tu třu trošku. Počkej, co to nějak vidíš ten pič? Jo, právě, právě, promiň, omlouvám se, to bude. Teď jsem to otevřil silou bůh, jak Jedi. Musíme našetřit. To se dokážu. Máme to vrát. No, stačí. Nebo to. Hohoho. Na pověď. Tajemný úsměv mladé ženy na slavném portrétu renesančního umělce Da Vinciho. Jak se jmenuje? Mona Lisa? Ano. Zaprštějme si. Takže já si dám něco dobrýho. Co ty máme? Hele, to bude šumka. Ty vole. Ty oslonina. Já teď se bojím, že to něče skurvíme. Já jsem ti taky nečetl něco tak těžkýho. Já dobře, tu první bych taky nevěděl. Jak se slangově řekne příkop? To bys mohl vědět. Škarpa. Ještě jinak. Ještě jinak. Já bym přesně... Co máš gejt? Dobrý. Mára se vybírá z dobrých ingrediencí. 15, ale další krabička. Ty vole, Mára dneska jede krabičkou dietu. To teda. Co to je? To je špenát. To je špenát. Jipip. Ty vole. A v čem je asi tomatová omáčka ty? Když asi vole, to je základ každý tý věc. Jo, určitě je, ale jako na špenátu. Je, na špenátu se taky. Kafe? No. Kolik dní má rok? Kolik dní? Ano.
365 dnů je standardní rok. Tak, vybírej z dobrých. Osm, já bych to navozil tomu osmičku, abych si mohl vzít. Ti ji podám. Jo, čudička! Chce do smrti ten, co si roku čudíš dávat. Představená ženského kláštera, to náhodou vím, protože jsem takhle říkal svůj staniční sestře. Ty jsi říkal matko. Ale ono je to trochu jinak. No to není jenom matka. Matka představená. Aaaa, má na svého své dobrých. Jak to? Tak pro mě. No dobrý, tak nevím, a co to bylo? Abatiše. Což to bude? To je latinsky, ty vole. To je představená. Ne, to je oficiální. To je matka představená prostě, vole. Spiknutí na mě, vole. Co strejda Google řek? Dobře. Co máte? Asi my jsme se dohodli, že se s holkama dám cizíme. Asi ho přestanu používat. Ty fajta prka! A ten otvírá na plechovky. To máš schválně. Jabka. Co to je? Fazole. Ale to není zas tak hrozný. To je v pohodě. Hodin, dva, jeden, dva, tři. Tohle je třetí. To stačí, ne? Jak se jmenuje symfonický orchestr? Vznikl 1894 v Praze, dodnes šíří slávu po celém světě. A já nevím. Prostě ne. Ano. Mám tě. 4. Prosím. Co proč? Ale... Bože, moje si na nebesích. Ne. No. To nechci. Já nemám namřen. Tady to máš, kamaráde. Bylo by Libory, bylo by dětičku. Sibině, bo... Tady to máš pátky! Ne, hovu! Hlavní město Jugoslávie. No Jugoška už neexistuje. Dobře, tak jaký bylo hlavní město Jugoslávie? Fakt nevím. Tak, prosím. Streda Google všechno. Ale, hele, chorvatské je to záležitý. Streda Google je kokos. Něco, myslí ho, něco, myslí ho. Co máš, já ti bych ti to pak... Sedm! Ne! Jako fakt? Hele, já se vás něco zeptám. A tohle tu dobrotu dáváte do špatný. Ach jo. Počkej, ty jsi viděl někdy zelí na to, co je mezi náma? Kyselý zelí. S touhle kombinací není kyselý zelí. No protože ty, co dělají pizzerky, tak nikdy nebyly v Itálii na pizzu. A ty já jsem v Itálii byl a kyselý zelí jsem teda na pizzu, že by tě nebyl. Jsou to vegetariánský pizzy. Jako zelí mě nevadí, jo, jako na pizze. Špenát, ten bude moc. A jsme fazol. Tak jako špenát zelí a fazol není špatný. Dneska to bude. Ale upřímně. A majonéza. Upřímně, já vám něco řeknu. Jediný, co tohle tu pizzu kurví, je ten dokázovat ten kečup s tou majonézou. Ale ten majonéza a kečup, to jde? To jsou... Jsme tak si umím představit jako salátovým podání. Ta přeživší mužka už mě tady fakt se. Kde? Mě mluvili tá mužkami. Sop to, ne? Kde já jsem? A jak dlouho trvá těhotenství slona? Co? Počkej, vezmeme to logicky. Člověk... V měsících, takže jako třeba ženská den v měsících. No, takže kolik... tak slon. Jo, musí to být úplně přesný číslo, že? Jo. Když se spotuje v měsíci, tak si beru do špatný. Nemůžu se za tak ubohu? Marině. Mám jí svině. Takže ty jo. No neřeknu. Pět, čtyři, tři. Šest měsíců! Spadně. Kolik? 22. Cože? Je jako dva roky těhotnej. Prosím. Můžu na škodce? No není právě. Já ti to nedaru. Jedna! Ale daruju ti tu krabičku. Jo? Děkuji! Nečkej. Jo! Krabičku, zeleninový salát. A to mi nevadí. Káš? A
Ale voní hezky. Voní hezky. Krátě teda děsí, že bylo na kuchyni jen tak, jako. Tak aspoň si nemůžeš stěžovat, že nemáš majonézu. Hlavní město Moskvy. Takže, jo. No Moskva je samozřejmě hlavní město Ruska. No. Hlavní město Moskvy. Ano, ale to je chyták, víš? Moskva je hlavní město Ruska. Tohle je blbost, tohle je blbost. Není to blbost, je to... Hlavní město Moskvy je blbost. Hlavní město Moskvy jsou Karlovy Vary. Když Moskva je hlavní město. Hlavní město Moskvy jsou Karlovy Vary. Prostě je to správně, to chyták. Není to správ... Děkuju. Já si napravdu ještě nějakou dobrou vesaticu. Ne. Horý numer 2. To je plechovka. No, to je plechovka krabičkou, ne je to. A je to tvoje plechovkou, obyčejně. Fuj, mě normálně bolí žaludek, já mám to udělat. Já mám šampiony. Musíš? Hoj, zle, já jsem si nemohl dostat šampiony. Do prdele. Ty, ale jakoby ve finále, když to vidím, tak bych se mu to nechtěl. Cože bys nechtěl? Ta kombinace. Ať si někde ještě vole. Vole, to vypadá jak něco, ty vole, to, že na, to někdo vyplet. Náhodou vypadá moc hezky, pak si vyfotím hodím na Instagram. Jo, to jsem zvedal. No, jo, já nemůžu tam dávat, musíš jít potom. To by stačilo! Mohl bys si na mě, našemu štábu a divákům říct, kdo je italský virtuos a skladatel? Pavarotti! Ne? No ne, španělský nebo italský? Počkej, italský. Jaký? Italský. A Pavarotti není jako? Pavarotti je operní pěvec. Berlusconi? Ne. Já nevím! Kdo? Tak Štábe, kdo to byl? Kdo to byl? Paganini. Kdo? Paganini. Nevím, co to byl. Nejznámější virtuos na světě. Je mi něco špatný. Já si jim něco špatný. Se nelíbí to, jak je to malinký. Bonus! Ne! Jenom jeden. Ne, dva jsou. To je špatné, jenom jeden. Co to je? Donut. Tak dobře, protože jsem teda pankáč a jedinej. Celej. Já vím, a musím rozbalit, ne? Co rozpad? Co rozpad? Ne, jo. Čekaj, já ho nebudu jít do prostředí. Tak já jsem zalé tu pizzu, ta poleva růžová. Já doufám, že tam ještě čokoládová poleva v tom. Jsou ty Vánoce, tak Rafi si dělá takový dortík. To je dobrý. Jako vypadá hezky. Tak jo, kámo. Anglický fyzik a matematik. Anglický? Já tohle to vím, Anglický fyzik. A matematik. Anglický fyzik a matematik. Vím já. Tak jo. Tik, tak. 10. A 9. Až se hodně věc, vole. A žít. Newton. Isaac Newton, miláš, to vím já. Myslím, že to byl Amík. Dobrý. Hrabi do ty správné kolonky. Volí numer 3. To byl jaká špatný chovoď. Len delfín. A teda ty to bude... Ne, to bude... Já vím, co to je. Teď tě chtěl, že jo? Jo! Vymaňujeme! A ty mám rád. To má... Ale, rozsypej to tam. Ne, ho nedáš mi taky nějaký? Dá, aby se to hodilo tomu donutu. No právě, aby to bylo tak hezky barevný. No. Hade, kdo tam má donut? Ale aby se neřek. Ale mi to v ničím, je to nejvíc. Aby si neřek, tak asi tomu rozdělím, chce. Ne, k tomu donutu. Ne. Kolik krajů má Česká republika? 14. 13. Bojčko! Tak tomu donu to zahodím. A já budu smrdět. Musel jak jim to mi dostupím. Ha, kolik planet má sluneční soustava? Momentálně nebo... Musíš dajet, jo. Uznám, teď jo. Merkur, Venus, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Pluto je planetka. Takže 8. Ha! Jsem prostě jednička. Opatrně. Rajče! Nemáte prvínko. Ono to vážně řeže.
A myslím, že stačí. No, super. Zbytek líme vlastně. Luština bílé až černé barvy. Fazlové. Čím to okořeníme naposledy? Jo, vlastně to! Druhý bonus. Druhý bonus. Ne! Ananas ne! Ananas! Yes! Jo! Ten, kdo mě zná, tak ví, že ananas na pizzu nevaří! Ani ovocná pizza na sobě nemá ananas! A proto je to bonus. Drž! Musíš mi podneš do roky, bo. Podřeba. To je už telefonové nevká. Šťávečku. Šťávečku. Mám ho tam? Ne. Pěkně kolem do kola, kamaráde. Hezky si jich tam dej, jak tě to tam nadávě. Víte, afo. Čekaj, já to vidím. No ty to tam dávat nebudeš. Já si ho tam dám, ale. No co si tomu beku chceš? Jediná dobrá věc. Tady prasno. Prosím bych do komentářů, jestli ananas potří na pizzu nebo ne. A to mě taky zajímá. Jo. Takže koukejte psát. Na Facebook i na YouTube. Stačí! A jo, stačí. Je tam. Je to dokola. Takže dámy a páni, to byla poslední ingredience s poslední otázkou. Máme tady jednu otázku, která zbyla. A tu přečte naše kameramanka. Dobrý nápad. Jaké symboly má čer? Symboly. Symboly. Lva. Vlajku. Počkej, jako státní znak? No. Symboly. Na státním znaku? Symboly. Čemu říkáš symbol? To je strašně neurčitý. Symbol může být cokoliv. Jsou tři. Tak je to tři, tak je to trikolora. No lev. Orlice. A hovno orlice. To tam sice je, ale není to sněn si hlavní znak symbolů. Počkej, já bych chtěl teda znát to si odpravit, to asi dohromady. Já jako ten si jako tak jde. Ale jako já nechápu symbol. Symbol. Nechápu otázku jako. Čemu říkáte symbol? Symbol větší prdele. Asi tak, že máš vlajku, trikoloru, státní znak, lva jako takovýho, státní českou šipnu. Hlavní tři znaky z České republiky. Nejmenší stát, tři republiky. Kdo krade, ten vyhraje. Jsou tři. Pravda zvítězí. No, tak se prostě necháme podat. No, jak se necháme podat. No, protože jako, je to otázka neurčitá, ale necháme se podat. Si řek, pravda vždy vítězí. No. Na čem je? Na vajce z prezidenta. Jeden. Tože je prezidentská vajka. A? Kravina. No. Takže fajn, no. Takže hold. Ne, s ním já nesouhlasím. Ale tak co? Prohráli jsme boj s osudem. 14! Dáš mi jít na kameru. Ne! Nedík! A ten mi nevadí, já jsem zneutralizovat ty chutě, ty okolo. No to nevím, hele. Dá se to vajet? Bude pakáš. Já chvíli ten benut, to nemá osladky. Jsem dali do průce, tak to tohle píst. Dobře. Tak dámy a páni, a teď pro teďka je to vše. Uvidíme se za chviličku hned, jak se ta pizza upeče. Tak jo, tak jak vidíte, pizza už je hotová, žádný daleko. Bravurně, chcete kousek? Pálí, pálí. Takže jdeme na to? Jo, ukrušíme. Jo, já jsem pak zprým to. A čemu je to tam plave? Ty mám úplně, úplně krak. Myslím si, že dneska pořskíme obležána. A jinak by to nebych já vybral pár věcí, ale nebo nebo nemá tak dost. Mě vybereš pár věcí. Ty, počím na to. Myslíš, že to pár věcí? Od kozily. Po to strčit, že můžu odlepit to. Třeba bych noží, třeba bych tady řek. Já to nedám. Dělej, pomáhá. To smrdí jak hovno. Tak nedejchej. Jde tam voda vodou, potřebuji vodu, hodně vody. Jakož jsem první, jo. Já bych to viděl tak, že si to nejspíš jakože takhle dole dostane. Ne, já bych to viděl takhle. Dobře. Tak začínáš, Rafi. Já vím. Tak si odplitávali tryhle. Zdržuj.
Dej si na špi. A, no nechtěl jít. Na tohle to všechno můžu pom. Všem gastroenterologům kelových varů Marech bych chtěl zkázat, že to nebyl můj nápad. Kvěli zvědku, věc? Dělej! Boj! To je není ani rozkousat! To už si člověk jenom vťuchne. Ale slovo dolu, pochopu na to. No, ale ty to ještě počíkáme. Polkni. Jdeme na to. Polikej. Nedělej to, nedělej to! Ten med tam, ty. Říkám, že jsme nějakou dobu stavili, to je toho nejvíc. To je tak dobrá pizza, vole. To normálně křupe jak ty čipsy. Jo, tam jsou zapečený čipsy vlastně. Jež. To zaspíš. Už, to zaspíš. A nám tě jsem profesor. Já bych strašně chtěl na pivo. No, teď nemoj. Pojedem, neboj se. Nedělej to, Mára, nedělej to, Mára, nedělej to. Počkej! Upgrade. No, upgrade. Počkej. Žán pomůže. Ne, to nejde. Čau. A nepočítej s tím, že ti dneska dám pusu. Já furt cítím ten donut s tím medem a spíš úplně tržený. S pítím rečetem, ty vole. Pečenej čips. Ochutnej to jenom. Hele, není to tak strašný. Jenom to těsto, jak je hnusný. Ty vole, tady ten těstovinový salát. Ale ten ananas s tím medem je dobrý. Úžasnej, hlavně jako... Ale to nečí jak hnusný. Takže, jak to shrneme? Upekli jsme si pěkný hnus. Dík. To bylo to. A jsme rádi, že to doufám, že žijeme zdraví, ne? Nebo se nebo tě zase zbudí sraní? Víš co, řekneš zítra, jo? Poradím vám jednu věc, když si budete chtít udělat pizzu. Rozhodně tam dejte méně věcí, my jsme asi jediný na YouTube, který tam dali víc jak 5 věcí. Takovouhle směsku humusu. Jako, každý zvlášť to není špatný, ale v této kombinaci, že se zavětí celým tím medem. Pičky, žádnou slouží, jak jsme říkali. Prostě hnus, takže to bude pro dnešní video všechno, doufám, že se vám video líbilo. Sdílejte to, lajkujte to, dokumentujte, jako byste třeba chtěli později. Já to dokumentuju teda sám, nechal bych se Rafáce vyblije. A příjemný zbytek dne a snad se vám to líbilo, takže... Za nás oba mír a lásku.